Dámy a pánové, na začátek mi dovolte, abych vám poděkoval za to, že tu s námi jste a že i v těchto těžkých chvílích nás podporujete. Dále vás prosím, pokud se budete někomu kašlat, prosíme vás, odejděte, opustte sál, vykašlete se venku. Věřím však, že společně i tuto krizi překonáme. A užijte si představit. Es ist die Morgen.